Dobrý den, přejeme vám krásný pátek z Malostranské besedy. Já se jmenuji Martin Vodehnal a dnes budu pokládat otázky společně s kolegou Davidem Peškem Dořákem. Ahoj Davide. Ahoj Martine. Posloucháte další díl našeho podcastu Besedění, ve kterém si povídáme s lidmi, kteří prochází naším klubem a zanechávají v něm svoje stopy. Malostranská beseda má už několik let svou letní scénu na Střeleckém ostrově a právě tam se nejčastěji potkáváme s našimi dnešními hosty, kterými jsou Danis Hezký den. Vydavatel hudebního magazínu Headliner a jeho kolega, muzikant a hudební publicista Karol Budiánek. Ahoj Karle, ahoj Dany. Ahoj, mám stopu 640, kdyby to někoho zajímalo. Ahoj, <laughs> Karle, Karle za děkujeme <laughs> za informaci. ne, největší, tak když jako si začal těma stopama, tak to je dobrý jako se identifikovat asi možná. Já mám 42. Já nevím, já si to nepamatuju. <laughs> já mám tak malý nohy, že to neřeknu. <laughs> Tahle ta dvojice stojí za projektem Headliner Ponton, mimo jiné, který za časů kultury nabízel jedinečné koncerty právě na Střeláku. A my jsme teď rádi, že si tady s váma můžeme povídat a zavzpomínat na to, jaký to tenkrát bylo. To zní hrozně, Martina, to jsou. Je To jak je to jak zpravička. Já tak, já tak říkal David, byl to Red Bull a Jäger, no. Red Bull a Jäger. Já to jenom doplním, my jsme se tady shodli s Danem a s Karlem, jsem je přivítal tím, jestli si nedají Jägera a Red Bulla, protože to bylo takový to klasický pití na pontonu. Jo, jo, na zimu. Na zimu. I v létě. Jo, no je to tak. No. Teď máme ještě trochu zimu, ale léto už klepe na dveře, doufám. My jsme se minulý léto bohužel neviděli, ale za chvíli tady máme léto nový. Jak se na ně těšíte? Já se těším hodně. Já, já jsem já se vrátil teď z exilu, který tak praktikuju vlastně od loňského jara. Jsme odjížděli na, na střídačku, jako jsme vlastně penlovali mezi Lhačovicema a Prahou a vrátil jsem se vlastně teď v neděli a minulý týden tam bylo léto. Ale to mám pocit, že tady taky. Byly, byly, dva dny, opravdu se jako tak oteplilo, že bylo skoro 20 stupňů a aby to není všechno ještě zelený, tak prostě už jsem chodil v nějakých kraťasech a v žabkách a bylo to jako hrozně příjemný. Teď jako s pohledem z okna to tak už nevypadá, ale, ale těším se a doufám, že bude hezký léto. Já se přiznám, že zatím tak daleko nekoukám. <laughs> já, já, se jako to těším vždycky na každý týden, jako jestli ty věci fungují správně a běžej. Přiznám se, že v letě vůbec nepřemýšlím, protože bych si strašně přál jako odjet, odjet, do Itálie, jako jsem to za normálních časů dělal běžně každý rok a vůbec jako v tuhle chvíli nelze predikovat, jestli ta věc bude možná. Takže vlastně v tuhle chvíli se ani, ani ne těším, ani těším. Prostě nemám k tomu zatím žádný názor. Těším se na teplo, to, ten minulý týden taky byl, to byla velká jako oáza. Takže z tohohle pohledu samozřejmě ano, nicméně zatím, za vůbec takhle daleko nekoukám. No a teď, kdybychom k tomu letu, vlastně, co se týká střeláku, když se nám zadaří a budeme zase dělat pontony s vámi, těšíte se na to? Na to se těším šíleně. To jsem chtěl slyšet. <laughs> Ty já se těším na cokoliv, Karl, ještě promiň, já se těším na cokoliv, co teď bude v, jakoby, v souvislosti s jakoukoliv živou muzikou nebo divadlem nebo jakoukoliv jako věcí. Jo. Pro mě jako velmi kontaktního člověka, tak všichni se známe dlouhý leta, je ta asocializace jako doma v těch kancelářích je jako opravdu nesmírně depresivní. A je to pro mě jako vnitřně strašně složitá situace. Jako jo. A to jako, že představa, že jako vy přijedete s pontonem, že bychom jako třeba v květnu nebo v červnu mohli začít něco dělat, tak to je věc, jako ke který jsem ochoten se upínat každý večer. My se k tomu snažíme upínat a snažíme se to takhle plánovat, že od května vlastně bychom na Střeláku začali dělat nějaký program. Doufejme a budeme se těšit, když tam budete vy. Dneska jsme se byli na lodi podívat, na lodi se činorodě pracuje, budeme mít novou střechu na pódiu a další takové jako vychytávky, takže snad se podaří tam udělat i nějaký koncert, no, budeme rádi. A nebude, nebude to, nevím teda, jestli, to je, jestli se to hodí jako do tématu, který máš připravený, ale nebude, se to, nebude to nějakým způsobem nešťastně kolidovat právě s tím, že divadlo Kampa jsem koukal, že začíná zkoušet jako vericha a že se tam bude hrát. Jako... Já jsem s ním v kontaktu vlastně, protože přece jenom tady žijeme na takovém tom malinkém písečku, malý strany, takže komunikujeme... Vojta Kotek, se nepletu jako v tom. Vojta to tak, ano. Tak komunikujeme tak, aby jsme si nelezli do zeli, že se snažíme věci, které by byly trošku víc nahlas, tak uh, budou v jiných termínech, než oni budou mít představení. Jasně. Snažíme se víc si vstříc. Ale vzhledem k tomu, že jakoby ještě vůbec nevíme, co si budeme moc dovolit a kdy a za jakých podmínek, tak je to ještě jako vlastně budoucnost a není to ještě vůbec to, vyřešené. to, jako, to, to, chápu a rozumím tomu, nicméně to znamená, že jste, že jste otevřený v případě, že, že ta prognóza bude jako příznivá, takže by se mohlo něco dělat jako a navázat třeba na tu tradici, která má za sebou, já nevím. No, schválně. Já jsem o tím přemýšlel, než jsme měli, to, to bylo. Ty, ty jsi, ty jsi to dělal vím. Nedělal, dělal, nějaké, to, protože jsem nedávno o tom psal nějakou zprávu. Čtyři roky to byly. Pět. Pět a rok díra. Teda. A schválně, jestli si typnete, kolik proběhlo těm, těma programama, který Karel dramaturgicky připravil, jestli si typnete, kolik proběhlo kapel. Já mám pocit, že jsem to počítal a že to bylo nějak ke stovce. Šest, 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 To jako úplně mimo, jo No já se bojím si tipnout. typnout. Já jsem to nepočítal, ale tak jestli bylo 10 pontonů každý rok a vždycky hráli aspoň dvě, tři party, tak to prostě byla raketabý. 120? Já mám, ne, je to ještě víc. To 163 kapel, prosím vás. Hm, hm, kolik? 163. Karla, díky. Dobrý 163 kapel. No, 163. proběhlo. No jasně, tak ono v tom, ono v tom jako hodně uh, tu proměnou hraje to, že vlastně hlavně ty první ročníky, že tam těch kapel hrálo jako i víc, prostě, že si pamatuju, že jsme třeba přesně dali... čtyři kapely, uhum. bylo to skoro standard, květ, ale jop, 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 jop. taky i pět, jako se no. objevovalo. Čili ono to právě se to nedá počítat, že pak už jsme hodně častokrát dělali dvě, někdy tři, ale ty začáteční ročníky měly čtyři i pět kapel jako na večer. No. Je to, to je slušný číslo. To je já dokonce tady ještě můžu říct jedno číslo: že když to sečtete ještě s kaplama, které se objevily tady u vás na našich narozeninách, protože musíme říct, že ještě spolu krom pořádáme každý březen tady headline na narozeniny, tak s těma kapelama, co proběhly na narozeninách, je to skoro 200. Tak to jsme tady mívali dvě pódia, No, snad se k tomu zase vrátíme. <laughs> Určitě o tom tady ještě bude řeč. My se tady s každým hostem vždycky ohlížíme trochu do historie, tak to uděláme i s váma takhle. Co jste dělali předtím, než jste dali dohromady headliner? Ty jsi, Karle, měl úspěšnou kapelu Sunshine, to asi spousta lidí ví. A čemu se věnoval po tom, co kapela ukončila činnost? Tak já jsem si, já jsem jako kontinuálně s tím jsem se věnoval věcem, kterým se věnu do dneška, to znamená nějaký jako hudební i nehudební publicistice v různých médiích. Krom toho, a to je takový, jako že, že teď to asi jako tvoří v době toho svrabu, jako to tvoří asi páteř jako mých činností a ještě vzhledem k tomu, že, že jsem takový trošku jako na mateřský dovolený tak, tak, a starám se o dítě, tak jako tohle provozuju po večerech a po nocích a přes den se starám o dítě. Ale jinak jako krom toho, jako spoustu takových nárazových činností, které víc, víc čím méně souvisely nebo souvisejí jako s hudbou. To znamená, že jsem uh, asi rok jsem dělal uh, s Vojtou Nouzákem, který ho skoro okolností vyznáte, protože tady režíruje sedm pádů Honzi Dětka, tak jsme dělali hudební pořad, ve kterém jsem figuroval nějakým způsobem. Pak jsem dělal jednu sezónu, jsem speakeroval prostě nějaký další pořad pro TV Prima, pak jsem dělal sedm let, jsem vlastně od začátku jsem byl na rádiu Wave, po sedmi letech jsem odešel, byl jsem draftován jako do rádia jedna, kde jsem dodnes, dělám s jenom kománkou vlastně takový autorský pořad, bas, no a takovýhle věci a, do toho jsem ještě pracoval tady pro, pro Dennyho jako vlastně krom, krom headlineru, který byl víceméně taková jako zábava spíš, jako tak jsem měl možnost ještě dělat jako jiné věci pro něj, ať už co se týká pořádání nějakých akcí, jako nebo, nebo normálně jako office práce. Na Dani a ty? No tak já, že jo, tak to všichni víte, jak jsem založil, nebo všichni víte, no tak že jo, headliner jsme založili s Jardou Konášem a já jsem ho založil proto, abych se nezbláznil, že jo, to, to, já jsem celý život dělám <hým> takovou tu populárně nepopulární práci, že dělám v reklamkách a, a dělám DTP a dělám tiskovou produkci, takže prostě já jsem za, za svůj život vymandloval několik obrovských kontajnerů, letáků a, a podobných billboardů a podobných věcí. A vlastně to dělám celý život, jakoby plus minus. A v mezičase občas jsem se věnoval nějaký hudební produkci, jsem za mladé jezdil s nějakýma kapelama, točil jsem, fotil jsem. No a když jsme před sedmi lety vlastně, když nám jako hezky jelo studio a já jsem chtěl něco dělat digitálního, tak nějak, jako to padlo na to, že uděláme hudební magazín, což měl být takový vlastně jako asi 30-40 stránkový fanzin, jakože to byl jako, jako, malý, jako hezký médium, tak budeme psát čtyři lidi o nějaký hudbě a já to budu vydávat. Pak z toho vznikl tenhle 500 stránkový moloch a, Vlastně já dělám svoji práci, kterou dělám, dělám do teďka, dělám furt věci kolem, kolem marketingu, kolem eventů, hodně děláme teď digitál a v podstatě jsem jakoby, i když jsem vždycky sešel z cesty, tak hlavním gromí jako činnosti nebo práce jsou všechny tyhle ty věci kolem toho marketingu a kolem jako výroby a tisku. A teď otázka na oba, jak jste se seznámili? No. Skválně, to já vím přesně, ale zajímá mě Karlu v pocit, jak si to kdo pamatuje. Pokračuje já, jsem, dravíčku, já, to je dobrý. já, já, <laughs> já si to pamatuju <laughs> velmi přesně. Já jsem nebyl u headlineru od začátku, já jsem ho sledoval, protože jsem znal jako většinu lidí, kteří na tom participovali od samého začátku a byl jsem takový trošku jako skeptický. Myslím, že jsem to občas dával i dost ostentativně jako najevo, že se mi ten koncept moc nelíbí a Honzu Vedrala jakožto, jakožto vlastně nebyl šéf redaktor, ale byl, byl to, byla to pro mě jako persona, se kterou jsem jednak spolupracoval předtím na jiném časopise hudebním a znali jsme se prostě tak, jak se muzikanti jako potkávají. A pak jsem teda jako souhlasil s nějakou schůzkou, kdy, kdy, on mi nabídl, jako jestli nechci se na tom podílet taky. A já jsem si dal dvě podmínky drze, že Nechci, nechci, chodit na žádný porady, že jsem asociál a nemám rád tuhle společnost nebo víceméně méně jakou, jakoukoliv jinou společnost, což je jako paradox trochu, jako vzhledem k tomu, že jsem stál celý jako svůj aktivní život na pódiu. A druhá podmínka byla, že nechci, aby mě tahli na ty svoje jako pondělní dýchánky do hospody, že nepiju pivo. A s tím jsme si teda jako plácli, že to já pro... byl v mezičase na dovolení. Já, to byl ještě, dne, bylo ještě, byl v dovolení. Takže takže já jsem jako, možná to bylo štěstí, jako že jsem na prvních, na prvních poradách byl, když tam nebyl Denny, že by to možná dopadlo celý úplně jinak. Ale když teda jako vynechám potom to setkání úplně jako face to face, jako kdy jsme se potkali na té poradě a on mě hned jako zjebal za nějakou věc, kterou jsem už jako mezi tím stihnul udělat, s takovým s, svým klasickým jako přístupem, kterým člověk musí jako rozumět a musí, musí ho znát, protože jinak si myslí, že to je úplný jako debil. Pardon. Tak vlastně po tomhle seznámení, který bylo takový jako 50 na 50, jsme se odebrali do restauračního zařízení, kdy jsem teda porušil to druhý pravidlo hned jako z kraje a, ale s tím, že jsem jako chtěl odjet prostě na nějakou schůzku, kterou jsem měl naplánovanou, takže to bylo takový jako, Uh, mělo to být takový jako jedno malý pivo, za který se mi všichni vysmáli samozřejmě. Jenom aby se neřeklo s tím, že jako odjedu na tu schůzku, kterou jsem měl naplánovanou, ale bohužel bylo tak mizerný počasí, že to bylo nějak jako v zimě, že namrzly troleje a přestali jezdit tramvaje, takže já jsem v té hospodě s nima musel zůstat a, a, a bylo slosováno. No. Takže asi takhle nějak jsme se seznámili. A šli jsme domů ve tři a vypila si 20 malých piv, jo. V podstatě to tak jako bylo. A je, je fakt, že já jsem do té doby opravdu jako nepil pivo. No tak to, a navíc to furt říkal, jo. To furt opakoval. Jo. Říkal, no, tak máš před sebou vodu. Já, já, já nepiju pivo, říkal. A to, to, to opravdu takhle bylo. Já to samozřejmě mám úplně stejně, a, ale pro mě ta historka je ještě o tom, že já byl opravdu někde... V Tajsku jsi byl. V Tajsku jsem byl. Na golfu. Jsem, já jsem byl, to, no jasně. Já si myslím, že to je za člověka, ty že jezdí do Tajska hrá golf. To už, jako, už z principu mi to bylo jako nesympatické, a pak to samozřejmě stvrdil tím, tím entré, jako když přišel na tu poradu a tam švihnul prostě nějakým tabletem a říká a ty, a teď to začalo jako... ne, to bylo jinak, to není pravda. Já, já jsem přišel do té do zasedačky, okay. to jsem přišel, to je pravda. A ty se vešel a třeba jsem čekal, že někdo řekne dobrý den, nebo tak, a tak jsem si říkal, ahoj, a teď tam vidím cizí osobu. Já jsem vůbec neviděl, že ho ten Vedra v mezičase draftoval. Že jo? To mi nikdo do Tajska na golf nenapsal. Jako jo. A říkal jsem, a vy jste kdo? No a tím to celé začalo, že jo? to se mu nelíbilo, protože oni si všichni mysleli, že já vím, kdo je to von. Což já jsem ale nevěděl. Že jo? A navíc mi to bylo úplně jedno. Ale na druhou stranu pak, teda šel statečně do toho restauračního zařízení a, a vzniklo z toho poměrně dlouhotrvající trvající sedmileté přátelství, nebo takřka sedmileté přátelství. To já už vím, tam je ještě provázanost vlastně s váma, to je jako vtipný, že, že se takhle ten kruh jako uzavírá. Protože já jsem měl naplánovanou schůzku s mým kamarádem Tomášem Třeštíkem, kterým jsem vez knížku, ano. nebo respektive katalog, který se vázal k výstavě, kterou já jsem vlastně absolvoval těsně předtím v Opavě. V Opavě plagátů jako párty, prostě kterou jsem dělal několik let tady v jednom pražském klubu, která se jmenovala Bounce Bounce a u, jako příležitosti vlastně toho e, jsem dostal nabídku, jako udělat takovou souhrnou výstavu těch plakátů, který protože jsem neodjel odevzdat vlastně ten, ten dárek jako Tomášovi Třeštíkovi, tak jsem, tak jsem ho, tak jsem říkal, že mu dám nějaký jiný katalog a věnoval jsem ho Denimu. S tím, že Denimu se to líbilo rozhodl se, že to vlastně vydá digitálně jako součást headlineru a zároveň potom jsme domluvili výstavu, která doputovala z Opavy vlastně sem do, do malostranské besedy a nějakou dobu tady vysela. Tak my jsme to u příležitosti těch prvních narození, které jsme dělali tady, tak jsme opravdu v předsálí udělali tu, tu velkou výstavu, kterou jsme udělali, která byla dokonce prodejní. Která byla prodejní. A, a, vydali jsme ten digitální katalog, který, který, jsme tam měli strašně dlouho. My už jsme ho pak nemohli obnovit kvůli změně publikačního systému, ale byl tam docela dlouho jako měl neuvěřitelné množství stažení. Jako vlastně. no, to byly krásné věci. Já vím, že i tady naše šatnářka Vladanka taky koupila jeden ten plagát. Jenom já nemám žádný doma. Já jsem měl dva a v oba dva mi líznul můj syn. No. No a Karle začal si pracovat v headlineru a co tam máš teď na starost? Jaká je tvoje náplň? Nic. Práce? No teď asi. Víš to, je to... Dany. Jo, Je to tak, ne, je to tak. Ne, my jsme, ne, to, je, je to, to je hrozně jako mrzutý, jo, ale prostě my jsme opravdu díky té debilní situaci, my jsme fakt před tím rokem, jako nejenom propustili lidi, já jsem se jako musel rozloučit s Karlem, protože jsem na něj neměl peníze. Musel jsem se rozloučit s Vojtou, tkáčem, který ho asi vlastně jak znáte, jo. A, a, vlastně jako jsme spoustě lidem odebrali jako ty věci, co psali a, a ten obsah jsme prostě zdrcli. On už se teď mezi čase trošičku zase jako nafouk, ale ten obsah jsme jako prostě zdrcli na nejnutnější míru toho, aby jsme jako udrželi ten, ten magazín v běhu, ale, ale, prostě ono se nám to opravdu tak strašně rozplyzlo, že, jak, a celý to šlo do prdle, jako, nejenom pracovně, ale i vztahově. My jsme se třeba s Kalem rok neviděli. Jako, hmm. jo. Jo. Čili, ano, vím, že Karel. Přestal jsem nás, pít pivo, že jo? Přestal být pivo, Tak no. Ale se nevídáte, jo. Ne, ale tak my se nevydáme. No, má... Přestali jsme se výdat, tak jsem přestal pít pivo. Jako. Má to víc rovin, tak my se nevídáme primárně, protože Karel, když může taky s klukem na vzduchu venku, a, a samozřejmě všichni teď máme trochu jako jiný starosti, uh, taky není moc na to pivo kam chodit. Nicméně, jako teď mám zase pocit po další době, že se to nějak jako dává dohromady, ale je pravda, že Karel a bohužel, že to tak jako musím říct, prostě teď spolu jako rok, rok vlastně nic jako neděláme. No. no. ono, že na to jako navážu, tak tam to nebylo jenom obsaní, ale bylo to v nějakých jako procesních jiných věcech, které se vázaly jako k tomu vydávání vůbec toho časopisu, jako že jsem měl na starosti třeba fotografii a jako jiný, jiný věc, že jsem byl v podstatě, věci, v podstatě nás, zástupce žijou, šéf redaktora. To jako do dneška. S tím, že jsem měl nějaké povinnosti, které ale tím, tím zúžením vlastně na ten, segment, který vlastně jede v nějakým furt jako záchranným módu, aby vůbec ten časopis jako vycházel a pokračoval dál, tak samozřejmě bylo nutné jako obětovat je. Takže byl jsem obětován. Jasně, ale Dani, zeptám se vlastně, protože tahle situace tě donutila k tomu vlastně rozloučit se s některými lidmi z toho tvého silného týmu. Počítáš s tím, že se složíte zpátky dohromady vlastně v tomhle obsazení, co jste byli, nebo ale je jako predikovat, jak bude vypadat nebo jak bude vypadat léto. Jako, jako jedna věc je, co by si spřál. A druhá věc je, co se jako... Tak se zeptám, co by si to? by si přál každý. Jako, jako jasný. Zrovna dneska je to přesně měsíc, kdy jsme, den, kdy jsme tady měli mít sedmý narozeniny headlinerů a mělo tady hrát prostě sedm kapel a být tady 600 lidí. měl tady být David Stipka. A měl tady být David Stipka, To je prostě pravda, mám měl no, tady být teda jsme... i na těch předchozích. No. Jasně, to bys, všichni bychom chtěli. Všichni jsme chtěli, aby se to vrátilo zpátky. Všichni bychom chtěli být ve stejné sestavě, tak bychom ještě byli rádi, kdyby tady s náma byl ten David typka. to by jako bylo byl nek... vůbec nejvíc fajn. Připravujeme něco teď v souvislosti s ním, nějak, nějakou věc, zatím ještě to je v plenkách, takže nemá smysl to tady teď úplně jako rozebírat. Ale samozřejmě, že bych to chtěl. Chtěl bych to všechno zpátky, chtěl bych se vídat s váma každý 14 dní na pontonu, protože to všechno jsou jako věci, které mě baví vydávat ten magazín, ale tohle, všechny tyhle ty věci, eventy, které byly v souvislosti s tím magazínem a který teda, na kterých hlavně se lvím, srdcem podílel prostě Karel, jo. Karel lví srdce. Tak prostě tohle byly highlighty jako celého toho fungování toho headlineru, Protože samozřejmě to, že vydáváš každý měsíc pěknou porci údebního čtení s muzikou je samozřejmě fajn to, že to čte spousta lidí, je taky fajn, že to jako generuje i nějaký aspoň trochu peníze, že to nemusíš platit ze svého, jak je fajn. Ale to, co je na tom ta zábava, nebo to, co je jako je nejvíc super, že pak prostě v obou skoro 200 kapel na pontonu a, a, a až 50-60 kapel tady u vás v besedě v průběhu našich mejdanů jako na narozeninových. To je samozřejmě to, co jako chci zpátky, jak chci to zpátky hned, jako zejít. Je, prostě, jako... je to, jestli do toho můžu vstoupit, je to vlastně jako hrozně zvláštní a teď nechci vůbec znít jako jakkoliv sentimentálně, ani to tak není myšlený a ani jako v... V kontextu toho, co jsme si řekli o book jako na začátku, že nebudeme jako tady plakat nad rozlitým líkem, tak, tak stejně jako je třeba si říct, že to je, že to je vlastně jako hrozně zvláštní, když se člověk podívá zpátky, jak jsou to jako křehké věci, které člověk považuje za naprostou samozřejmost. Že pro mě bylo jako těch, já nevím, čtyři, 4, 4 nebo pět let, teda, když si furt ten rok ubírám. Takže to byla součást prostě nějakého jako letního módu, který začínal květnem a končil s prvníma mrazíkama pomalu jako v září, tak to byl vlastně každotýdenní jako standard, jako že jsem věděl, že prostě se jde na pontón, že tam budou hrát nějaký kapely, že se tam potkám s nějakýma lidma, který jsem třeba dlouho neviděl, nebo naopak jako je výdám prostě na denní bázi. Že to bylo takový, jako že to člověk bral jako hezkou samozřejmost prostě a součást nějakého jako vlastně příjemného přežívání a najednou prostě se takhle jako rozplyne a zůstane to jenom někde zasezený vzadu v hlavě a říkáš si, jako stalo se to, jako opravdu to tak bylo, nebo to je jenom nějaká moje projekce, jako že si to takhle jako představuju, že to bylo. To je zvláštní. Jo, je pravda, no, už je to vlastně jako docela dlouhou dobu. Ještě delší dobu je to, když já jsem tady vlastně před sedmi lety potkal Jardu Konáše na nějakém úplně koncertě, o kterém už jako nevím, který to byl. Věděl jsem o tom, že Headliner existuje, že ještě jako takový nový médium, který je v plenkách, a říkal jsem si, že by bylo zajímavé navázat nějakou spolupráci, tak jsem se ho zeptal, jestli by o to nestál. On říkal, že se musí domluvit s tebou, Dany. Pak teda z toho vzniklo to, co jsme ještě předloni dělali tady spolu. Mohl bys ty, Dany, říct, jak tohle partnerství Headlineru a Besedy vzniklo? A jak, je hrozně potombrat? jednoduchá, jako, eh, jednoduchá otázka a je na ní ještě jednodušší odpověď. Já jsem do malostranské besedy už chodil jako chlapec. Jo. Já jsem jsem prostě chodil na všechno, počínaje Ivanem Hlasem přes Krausbery, Bluesbury až po Myšíka, já nevím, co všechno, na co si vzpomeneš. Pro mě malostranská beseda byl prostě jako životně zavedený klub a bylo to jasný. Když přišel Jarda s tím letím, jako že bychom mohli jako něco dělat jako by spolu, že bychom tady třeba mohli dělat narozeniny, to se ještě vůbec nemluvilo o Pontonek, tak pro mě to bylo jako zaprvé to byla podstá. Na jedna věc, za druhý jsem viděl, že je to tady nově udělaný a že to je tady jako fajn. A za třetí, já jsem prostě, jsem přišel, potkal jsem se s váma a věděl jsem, že jako vy se o všechno umíte postarat a umíme si prostě vyhovět. A tečka. Jako mě to jako stačilo, jako na, na první dobrou. Potvrdilo se mi to o následující prostě roky dál a dál a dál, prostě moc krát jste nám pomohli produčně s nějakou technikou a tak dále. Pro mě to byla jako, jako jasná volba a ani není jako, ani si jako nedovedu představit v tuhle chvíli, že bych to dělal jako někde jinde nebo s někým jiným, Jasně, má, je, je obrovská devize, že máte tenhle fantastický prostor a, a že, že máte, máte, pod palcem střelák a ponton. Pochopitelně to nemá nikdo jiný, ale já si jako to primárně nedovedu představit lidsky. Já prostě, já vlastně jako vím, že když chci něco dělat a zavolám Martinovi a on mi prostě dovnou okamžitě řekne, je to možný, protože to zvládám produkčně, tady akorát se musí přivést nějaká technika, ale není to žádný problém. A nebo nejde to. Tečka, to mi stačí prostě. Pro mě je daleko důležitější samozřejmě, než ty věci jako prostor a vaše možnosti, je to lidský, jako jo, že se vždycky se na všem jsme se dohodli. Nikdy, i když tady prostě byl nějaký malé, že se něco rozbilo nebo ta, vždycky jsme se dohodli. A to já považuji za největší devizu tohohle vztahu a vlastně největší devizu toho, že tady se potkal Martin prostě s Jardou a, a ty říkali, hele, co bychom to dělali spolu. To je pro mě na tomto to nejdůležitější. A k tomu ještě si můžu dodat, že, že, těch nejde to, bylo vlastně jako strašně málo, že když se podíváme jako zpátky, že jsme občas dělali opravdu jako bláznivé věci, hmm kontextu těch pontonů, že jsme dělali kapely, které jako mají velkou produkci, tak se nám je podařilo vlastně jako trošku vojebat, ale tak, že byli všichni spokojení. A vlastně nikdy nebyl žádný problém. Se tady dělali jako velký. Jako David velký Kohler na Vltavě, na Marta Minárik P... v, labu, v Labuti hrajíc na basu, Přesně tak. nebo PSH, který nebo prostě PSH, který vlastně jako kvitovali s hrozně jako s povděkem, že můžou hrát malostranský besedě, že to byl vlastně jeden z posledních klubů, ve kterém v Praze nehráli. Jako... Trafik dokonce tady mi říkal mezi dveřma, tadyhle u, u, pod, pod podpisem Václava Havla, který mi říkal, ty vole, já jsem tady nikdy v životě nebyl. No, takže možná se nám podařilo i trošku jako tím, počínáním uh, odstigmatizovat to, že, že malostranská beseda je klub, je klub pro dříve narozený, jako, což, jo, tak, to což je, tak jako fungovalo. Věc, že tady? já vždycky říkám, když na tohle téma dojde, že když jsem, já nevím, je to několik let zpátky, říkal Baumaxovi Xavimu, jestli by tady chtěl hrát a on se na mě tak jako ušklíp a říkal, myslíš, až mi bude pade? tak <laughs> <laughs> Přesně takhle jako by ty... No a kolikrát tady už hrál. Já... No jsem... ale... jasně. Jako tak tohle je třeba ale věc, která vám se, sledujem to sedm let, vám se jako povedla vlastně strašně skvěle, že, jo, že to odstigmatizovat je to opravdu jako perfektní termín v tomhle. Jo, já já samozřejmě krom toho, že jsem chodil na, na Krausbyly, Bluxbyly a Hlasy, tak jsem to taky jako vždycky vnímal, že tady byla vždycky silná ta tremská komunita kolem toho a, a, a takový ty jako i malý divadla, že jo, a, a tyhle ty jako věci. A, a to už dneska jako dávno neplatí, dneska už už jako ve ty lidi vnímají jako klub, který je teda žánrově široký. což třeba další věc, která mě jako s Headlinerem vyhovuje. My jsme jaký žánrově rozpsažený roz, roz, vodněkutníkam a Uh, teda hodně široce jsem tím chtěl říct. A stejně jako vy, jsem od někud nikam, co to je za, větu. No, no v, tu dě, v, tuhle dobu je to vlastně teda, tuhle vlastně... dobu to taky jo, jela, jo. A, si se. A, a, podle mě, podle mě to, tohle se mám právě za, za, za těch x let povedlo. Já ještě ty PSH, pozor, to nejenom, že ty PSH hráli tady, já z toho mám jednu z, nejkrásnější, povodu, z nejkrásnějších je, fotek, jako Evercrowfurt, jako někde otáčím, ale oni ještě pak zbourali ten ponton, jo? já nechal vyklidit Kompletně nábytek z pontonu, že jo? Byl, byl prázdný parket a PSH jako na podu. To byl veliký jako koncert, že jo? Taky to bylo jako... No, vložte kočku, že jo, Gary, prostě. Nebo vložte to kočku pochodujíc po, po, jako... po střeláku. Což bylo teda jako trošku triky, jako celý to vlastně dát dohromady a nakonec jako byli všichni spokojení hrozně a... A byli spokojení, ten... kromě muzea Kampa. že jsme no, hráli medu, teda, když jsme se vrátíme k tomu tématu, jak jsi se ptal na video, no, to je právě to, na, na, co jsem jako vzpomínal, než jsem sem šel, jako s tím, že jsem si nějak rekapituloval, tak my jsme potom už si dávali trošku pozor, ale byly roky, kdy tam opravdu hráli jako hodně hlasitý kapely a vím, že mi říkal můj kamarád, který provozuje právě nějaké jako jiné podniky ve veřejném prostoru, takže zrovna šel z nějaký schůzky až jako podletnou a že vylez ven fína. a říkal yes, yes, <laughs> yes, protože ten randál se po linul vodě, po té vodě tam, prostě, jako na obě strany vlastně toku, no že to, stojí, asi jako... Se, jak to teče, tak to fakt nese ten zvuk hodně, no. Hele, Pamatujete se ještě taky na pomlu, no, když jsme u těch jako hodně hlasitých věcí. Já jsem bohužel v té době byl na nějaký dovolený, já jsem to neviděl a hrozně mě to mrzí. Až tam to ne... bylo slyšet. Ne, <laughs> banán tkřtil tu jo, jo, desku jo, jo, jo. a měl těch asi sedm nebo osm těch hardkorových, ano. jako part, kde každá hrála asi 15 minut, protože to dýl nevydrží. Ale, ale to, to muselo být jako hrozný maso. Pod... Nebyl to největší no, ale byly, nebylo, byly nebylo, i větší nachoty. Bylo, ale, to, jo. Jo, ale, jo. ale tohle bylo takový jako ukázněný, ono jak to prostě valí, tak to prostě vždycky jako zařve, ale není to tak jako brutálně nabasovaný, jako právě některé ty party jo. další, který... Já si myslím, to, že jako jako to top hrál, Byl byly takový ty jako drone metalové věci z Českých který Pak jo, jo. jako jsme museli, že jak jsme dělali s těma nábama jako celý ten jako jeden, jeden večer, kdy oni se na to hrozně těšili a pak tady byla nějaká jako trošku zlá krev z toho, že oni museli z těch jako táhlejch, dlouhých neuvěřitelně jako painful věcí museli jako slevovat a stahovat. Je to, to tak, tak, no. tak to si myslím, tak, že bylo nejvíc. To byl ten večer, chod... kdy si stěžovala paní Diková na nás, jo? je to možný. Jako, to je to ale vím, že jsem tam chodil a měl jsem takhle jako zabořenou hlavu do dlaní a bylo mi to líto, že oni si nemůžou zahrát tak, jak by chtěli. A zároveň jsem se děsil toho, kolik lidí zrovna v tu chvíli volá tady Davidovi a jak jim to svojí diplomatickou zkušeností vysvětluje. Ne, tak to, jsme, to se stalo jako párka, že jsme narazili na ty hlukové jako limity, ale na druhou stranu se vrátíme zpátky k tomu, že, že vlastně při tom neuvěřitelné množství kapel jako nejrůznějších žánrů, jako, že se tady opravdu jako povedly vlastně jako prapodivné věci. Asi bych si trošku jako klepal na hlavu a říkal si jako tohle versus jako ponton na střáku asi ne. A, a, ono to jako šlo, no, což je fajn. Vlastně. No, Krásný akce, jako já hrozně rád vzpomínám právě na toho Davida Kolera, a věcí vylončilo vlastně na té lodi. Na s Davidem Stipkou vlastně. S Davidem Stipkou, to, byl David and David koncert, že jo? A to bylo jedinkrát, kdy teda já jsem tam stál, bylo 22.00, měli jsme všechno vypnout a říkám, nepokračujte, tohle jde na moje triko, jako to jsem risknul. To je pravda, to byla jediná byla jediná přetahovačka za celou éru pontonu, byl David Koller, protože David to odmít vypnout. Ano, tohle nešlo jako vypnout, protože to bylo nádherný na těch stolech, že jo, to bylo jako, to bylo veliký. Já tam tenkrát nebyl, mrzí mě to znám, to jenom z vyprávění a ale muselo to být skvělý. Jo, byl to, myslím, že to byl jeden, jeden z opravdu jako top highlightů, jako, by celý té existence těch pontonů. Danetě si mluvil o té uh, žánrové šíři tady, jak besedy, tak vlastně i uh, vašeho projektu Headliner. Na těch narozeninách, které tady proběhly, hrály nejrůznější kapely, už jsme zmínili PSH, byli tady Pragonion, byl tady Meky Šbírka, David Typka, Michal Prokop, Miraj třeba. Kejvnu vám vždycky tyhle kapely hned, nebo jste chtěli někoho, kdo třeba nevystoupil? Jako stávalo se, že někdo jako odolával... Zrovna jako v případě toho, toho David, já Davida, to Davida Kollera, jako který krej, vlastně my jsme chtěli asi dva roky po sobě na narozeniny a vždycky, to, vždycky tam byl nějaký zádrhel. Jako jo, jako stává se to občas prostě. Je, je, jestli to byl David Koller, tak vím proč to bylo, protože jednoho náš barman se nepustil dovnitř, měl být napsaný na guest listu. On přišel, David Koller, a říká mu, hele, já jsem David Koller, já jsem na guest listu. A on říká, já vás tady napsanýho nemám a neznám vás. Jo, tak možná, že tohle je ten důvod. Je, to je stejný je, je to možný. jako s tím Karlem, s tím karlem v té zasedce, Víš, že jsem říkal, vy jste kdo. Jako, jo? Ale, to je to samý. Ono to jako hodně naráží třeba na to, že v některých případech jako se nedají obejít prostě ty manažéři nebo, nebo lidi, kteří prostě se starají o booking. Jako... A tohle nebyl náš případ. To, no, ale jako u toho, u toho, Davida kolera zrovna třeba jo, jako že... že... Nebudeme jmenovat. No, jako, a To že, jsme nakonec, toho, že... Vlastně toho Davida jsme nakonec... Uh, a teď nevím, jestli ty nebo Honza Vedral, protože to už se nepamatuju. My jsme toho Davida jako vlastně klofle napřímo. A uh, tam, tam vlastně k tomu jako asi v obejítí nějak muselo dojít. Ale my jsme měli odmítnutí, jsme, já vím, o dvou. A... Tam to totiž bylo, jako u toho Davida, jako na... na tam, Chceš tam... se v tom patlat? <laughs> no, ne, jako to není patlání, jako já vím, proč proběh ten ponton, protože oni chystali velký koncert, jako na podzim a tohle jim mělo sloužit jako promo, takže to byl důvod, jako proč na to vlastně jako kejvli a byla tam jako podmínka, že, že ten koncert se nebude zveřejňovat vůbec dopředu, až v den toho koncertu, jako pár hodin před aby eliminovali právě to, že tady bude jako moc, moc lidí a že tady budou vznikat nějaké jako kolizní situace, ke kterým oni jako nechtěli, aby došlo. Ale to jsou takové jako provozní věci a někdy to prostě naráží na, jako na, ten, na ten technický limit, prostě který má malostranská besera a ten ponton jako tuplem, že třeba vím, že jsme zkoušeli EAR a tam prostě jako dopředu, jako, jako tam byla vůle, tam prostě, tam byla jako ale, ale vůle, technicky. Ale, jako... ale prostě oni se sem na to pódio prostě nevejdou, respektive vejdou, ale už nikdy bychom je nevyměnili za jinou kapelu. Že jo, to byl ten problém. No, že ale to bylo jako tam to bylo jako tam a zpátky, že jako jeden den prostě jako někdo řekl, jako technicky to není možný, druhý den někdo jiný řekl, jako asi by to šlo, a třetí den to zase jako kategoricky popřeli. A, a to už jako pak, když člověk jako začne zabředávat do tohohle, tak je lepší jako v, v, od toho dát ruce pryč prostě a, a zkusit něco jiného, protože to většinou jako už dopředu signalizuje to, že tam bude nějaká. Ně, něco jako špatně. No. Pamatuju si, že jsme chtěli Ondřej Látka a ten by, to by nebyl vůbec žádný jako problém. Zabře Ondřej pracoval se mnou kdysi v, jako v reklamce, že se jako známe, ještě dávno předtím, než se stal Xindlem X. Ale Ondřej je touhle dobou vždycky někde s rodinou v nějakém, tuším, Španělsku nebo někde, jsou jako na nějaký, tak tam se vždycky jako narazili na to, že to termínově nebylo možné. Přiznám se, že jsme taky, protože ten rozpočet, který my jsme schopni nebo jako nazbírat, na ten jeden večer je, jako má nějakou jako hranici, tak jsme taky narazili na, na, peníze u někoho a dokonce to bylo takový, jako že do dneška vlastně nevím, jestli ty peníze byly řečený tak vysoký, protože to ten člověk jako nechtěl hrát, anebo protože to tak jako mělo být, ne, ne, neumím na to odpovědět, uh, ale jinak vlastně ta odpověď na tvoji otázku je jako v podstatě, pokud ten člověk měl čas, nebo ten, ten interpret nebo ta kapela měla čas, tak vlastně vždycky byla vždycky byla vůle se jako a, a bylo to možný technicky teda to byste j a er, Tak vlastně vždycky jsme se jako vlastně dohodli jako skoro hned. Já vzpomínám právě, jak Karol říkal, že David Koller byl zveřejněný až vlastně jako na poslední chvíli. A to ty PSH měl taky. Právě, taky. právě na to vzpomínám, na ten vlastně úplně první mejdan, který tady byl s těma PSH, jak jsme se klepali, že se může stát, že přijde prostě tisíc hopíků s šlotovkama a budou nám tady prostě bourat besedu. A měli jsme v ochranku a málem jako nějaký tajný heslo, že když řekne prostě, já nevím, krkavec, tak prostě pustíme lidi dovnitř, nebo naopak už nikoho nepustíme. Tak to bylo pro mě docela jako silný v ten moment, ale nakonec to bylo docela dobrý a lidi přišlo tak akorát, byl tady mejdan velký, co ale klapalo byl... to dobře. Já chtěl jsem se zeptat, jestli vy máte nějakou jako zásadní vzpomínku na tyhle ty narozeninové večírky. Tak já, jestli můžu začít, tak já v kontextu s, jako s tím, co si teď právě řekl tak vlastně je třeba jako zmínit prostě koncert VR Nobody, který jako trošku je, jako zapadly, ale v době, kdy vlastně já jsem jako se domluvil tehdy jako s Nobodym, jako že bychom udělali ten koncert, tak, tak vím, že jsem s tím přišel za deny a deny Den, Den říkal, a kdo to jako vůbec já zná je někdo a přijdou na to nějaký lidi a já nevím. A nakonec na tom Střeláku jsme napočítali, že tam bylo jako hodně přes čáru a bylo tam nějakých tisíc lidí. Tam prostě. 900 lidí a ještě se nám tam vopily nějaký ty děti a přijela no, ta, A bylo to ta jako hod, hod, hodně, tláš, jako celý. Vlastně, jo, a no. stáli jsme s daným na, na konci lávky a pouštěli jsme lidi kivadlově dovnitř. Prosím ale. tě, to, to ne, nemáš pravdu. Ne, to, bylo to kivadlově bylo, jak jsem tam měl takový toho obrovitýho vobř, obrov, Ale tady to bylo taky. Tady to bylo, taky. Tady to bylo, taky, tady to bylo no. určitě taky, ale ta, je, pak právě na základě tady té zkušenosti si sposle, na, na tu další zkušenost. se z toho velkého pána. Protože tady se stál toho řetězu ty. No, protože on byl dobrý, ale on moc nemluvil. On, on, jak už tyhle ty, tyhle ty lidi to... A tam byl samozřejmě problém v té komunikaci, protože holka se šla vyčůrat a já jsem, protože jsme prostě věděli, že ponton má limit 200 lidí, takže prostě jeden dovnitř, jeden ven, jako v Americe, jako v New Yorku v klubech, čau. Vole, to si možná, vole. myslím, že se týká těch PSH tenkrát. Ale... Já možná, že jo, myslím, že to byly ty PSH a to, já pro mě teda to s těma VR Nobody byl jako strašně silný moment. To, to bylo, myslím, že to bylo poprvé v životě, kdy jsem se Karlovi omluvil. Rozhodně ne naposled. <laughs> a, a to byla ne. moje další otázka. <laughs> ne, tam se, tak, tak, takhle. Já jsem vždycky věděl, že, jako, že já vůbec to nemusím znát, nebo se mi to nemusí líbit, ale to, co tam ten Karel dramaturgicky dá, tak jako je správně. Já jsem to jako věděl, ale od tohoto koncertu, už jsem se nikdy neptal a nikdy jsem se nestaral, který jméno je který, nebo kdo tam bude hrát, nebo který partyhle. Já jsem vždycky věděl, že to bude správně. Nikdy, že vlastně jenom jednou jedinkrát se stalo u nějakých kytarovek něco, že by opravdu nějaký chlapci jako fakt těžce jako serali, Ale... E, I, ta dívka, co zpívala matky, matky, vyhoďte svý zpratky z to bylo tramvaje. To Byla naprosto vynikající. Jako jo, prostě. Nebo, nebo, prostě jako věci, které bych nikdy v životě jako vlastně, jak si říkal, že bych jako slyšet nechtěl, jo, tak vlastně nakonec se ukázal ono, jako vynikající, ono, jo. Obecně, jo, jako promiň, že ti do toho skáču. Ještě teda jako se vrátím zpátky k té otázce, kterou si pokládal. A myslím si, že, ta, že jako gro prostě tohodle je jako naprostá výjimečnost, protože já jsem jako třeba něco podobného jsem dělal jako dlouhou dobu v jiném pražském klubu, který je víceméně taneční a mně se podařilo tohle jako breaknout tím, že prostě jsem dostal na starosti všechny tři patra toho klubu v jeden den v měsíci prostě, nebo jeden večer v měsíci a říkal jsem, OK, tak prostě jsou lidi, kteří jako jsou ortodoxní a chodí na taneční muziku a nešli by na nic jiného, tak prostě jako dám do spod nějaký kapely, které hrají metal nebo hardcore. Jako. A uvidíme, jak se s tím jako ty lidi popasují. A začali migrovat mezi těma třema patrama a nakonec se z toho stal, stal takový jako trošku malý fenomén, jako že uděláš něco, co si v jiných klubech a ve spoustě pražských klubů jako nemůžeš dovolit, že tam je nějaká doktrína, že ten klub prostě je dedikovaný nějakému druhu muziky, a jakmile se tam hraje něco jiného, tak ty lidi prostě tam nejdou. A ten ponton vlastně má svojí, svoje specifikum v tom, možná, že to je daný polohou, možná, že to je daný tím, že je, že to je prostě venku, že to je na vodě, a že to místo samo o sobě prostě je výjimečný svým způsobem. Tak tady se dalo dělat vlastně cokoliv. My se udělali my jsme, jako udělali logo kotlíkářům a dělali jsme jako večer jiného folku. Jo, a jsme folku, dělali prostě. Jo, ne, ne. Do toho jsme dělali jako uh, kapli, na který přišlo jako pět lidí a do toho jsme dělali mainstream. Jako, to si fakt jako nemůžeš dovolit úplně všude. To je jako velká jako výhoda toho místa a, a vlastně jako pro mě to bylo jako, já jsem si hrozně užíval, protože jsem věděl, že tam ten limit v podstatě jako není. Já skočím zpátky do besedy, vlastně, když jsou ty narozeninové koncerty, čí byl nápad vlastně, aby tady byly dvě ty pódia? Jsem zvědavý, co řekne. Asi, asi tvůj, asi Daniel. <laughs> Já jsem totiž. My jsme totiž nejdřív se... jako hráli s tím prostorem, který je šatná, že jo? Uh -huh. uh -huh. jako... No, no to ještě to bylo takhle, že ty by první narozeniny byly jenom tady. A mě vlastně, mě se to hrozně jako líbilo a říkal jsem si, to je strašně super. Ale vadil mi ten prostoj. Já jsem prostě jako vlastně chtěl, aby se něco dělo kontinuálně celý ten večer. A pak jsem přišel právě za, Martinem a říkal jsem, hele, co kdyby v tom, tam jak je ta šatna, jak jsme dělali původně tu výstavu, co kdyby jsme tam udělali, že jo, něco jako malýho, že prostě kdyby dohráli tady a přestavovalo by se. A Martin si říká, ne, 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 ty kapely musí hrát na báru, jako prostě uděláme malý tady v rohu, jako prostě třikrát tři nebo čtyřikrát čtyři. Dva, dva. Prostě, dva jo, tak dva, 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 prostě malý, jako to a, a a my jsme neměli nikdy, nikdy nic jako v tom přecálí? Ne. Na na headlinerů se podle mě vzadu v šatně nikdy nehrálo, a hrálo se když byly dvě pody, jak se vždycky hrálo tady na baru. A když tohle to Martin říkala technicky to není problém, akorát je potřeba najít partu, která by se tam vešla, tak, to, tak jsme si vybrali chancer, který 15 a... který se k tomu jako postavili velmi jako hrdě akusticky, aby to jako zmenšili. Abych a my se zjistili, že zase ty ty mantinely nebo ty možnosti jsou jako ne, neomezený, ale jako ne, nech, nechci tady, aby to jako vypadalo, ale ten, ten nápad jsem poprvé, jako s tím jsem přišel já, protože se mi nelíbily ty díry a přiznám se, já jsem si trochu jako myslel, že to jako nepůjde. A myslel jsem si, jako že to vyplivne nějakým DJem jako mezi tím a když prostě Voďa řekl, že to jako vlastně není problém, akorát se musí přidat jeden pult, tak jako začaly chodit chodit jako nápady s těma kapelama, tam taky jako byly famózní věci, e, to, ty, to ty, jsem ty právě Racket Dogs mh. jako jo, ty, ty no, no, dos, no, vlastně to taky s A podle mě byl jako nej, nej, nejvíc, nejvíc no, nej, podle mě nejdál byl Kato jako, protože to si jako nemůžeš dovolit jen tak jako udělat prostě kata, jo. byt jenom s DJem, prostě jako nechat ho hrát na baru. A on vlastně byl jako hrozně spokojený, akorát jako říkal, že je tady moc lidí a že radši poje pryč. Proto... Jo, to je pravda, to je pravda. On dohrál, my jsme strašně s ním tady chtěli jako se opít a všechno. A on říkal, něco, jako že, že by si to představoval trošku říčí, že tady moc lidí a šel pryč. Jo, to malý pódium, to, to, uh, já dokonce si, dokonce si, myslím, že, že jsme spoustu zajímavých, možná i jako zajímavějších, nebo nečekanějších, nečekanějších věcí, v průběhu těch večerů jsme viděli na tom malém pódiu, na tom malém pódiu na baru, než jakoby tady, protože tak tady prostě vždycky hrála nějaká senzační kapela, jako na, tady, já říkám tady, protože sedíme na pódiu z velkého sálu malostranské besedy, jenom abyste pochopili, co nás posloucháte. Tak tady prostě hrála kapela v velké sestavě, tak jak jsme zvyklí, nebo jak to známe, ale na tom malém pódiu, na tom baru se děli jako dobrý fúze nebo do, dobrý jako věci, že ty kapely k tomu přistupovaly jinak, ať už akustické podobě, nebo i David Typka, který hrál na malém pódiu, se taky k tomu postavil trošku jiným způsobem. A e, já vlastně to malý pódium mám hrozně rád, ne protože to byl můj nápad, ale protože jako, že tam člověk viděl ty věci prostě jiný a jinak. No. A ty, protože jsi v obal. Přesně jsem to chtěl říct. Ty, hele, člověče, já jsem asi nikdy u toho opřený obal nebyl, protože já, jo. Je, no ne, protože já, já ty kapely uvádím, že jo, všechny. A já, když uvádím tu kapelu, tak já už se k tomu paru pak jako od té kapely nedostanu, protože už neprojdu že jo, na, tom, na tom baru. Hlavně, jako, kde jste kdy jako zažili to, že by prostě se lidi přehánili ze sálu do sálu <těk> tím, že někdo cinká <těk> na zvonek a říká, koukejte jít vedle. se jako. jako, bože, já si občas si připravil jak honák do bytka, jako, jo. jako když to stádo ženeš prostě z jedné místnosti do druhé. Ne, ale lidi se na to zvykli a, a myslím, myslím, že to, že to byl taky jako jeden z highlightů vlastně toho, jakým způsobem prostě se ten prostor dá využít e, jinak. Že Já jsem třeba předtím nikdy v malostranské besedě se přiznám nebyl. Já jsem, nebo on a Mike Traffic. Bon byl, byl jsem tady jednou a byl jsem tady paradoxně na, na barování. A přišel jsem sem už podroušen a odcházel jsem ještě víc podroušen. No ale byl to další náš jako okruh otázek, ale ty, ty si už odpověděl. Dani, a tvoje první návštěva v malostranské besedě? spomínka nějaká? Ty člověče, já taky... mám pocit, že jako asi úplně první návštěva jako bude úplně hodně dětská a podle mě tady, jsem tady třeba byl štát, který zvučil nějaký cimrmany nebo něco takového, víš. Pak jsem, tak určitě první nějaký budou, tak já mám o pět let staršího bráchu. Jo, takže když ten brácha mu bylo 18-20 a někde jako chodil, s těma kamarádama a občas někde jako 15 letýho musel jako tahat, tak já si dovedu představit, že jsem tady byl. Jo, byl jsem tady, to je docela, to už to nebude první, ale to je docela zajímavý. Jedna z prvních návštěv bude zcela určitě, budou nějaký Krausberry, ASP, Bluesberry, hlás, něco takového. Ale byl jsem tady na jednom z prvních koncertů Lucie, člověče. Já jsem tady opravdu byl na jednom z prvních koncertů kapely Lucie a řekl bych, že to byl takový rok 86, třeba 7, něco takového. A opravdu to bylo to tady, jsou jako, jsem, jsem si tím jako naprosto jist A, a byl to jsem bylo tady s Michalem Penkem, ne? Ne, Čoveče. Už právě, že bez něj. A nicméně byl jsem tady s bráchovou dívkou, kterou jsem velmi miloval, a proto si to tak dobře pamatuju. No, na to bychom se museli zeptat Roberta, já si tuhle věc nepamatuju, nikdo mi to nikdy neříkal, ale pokud tak je, tak je to skvělý samozřejmě. A máte vy nějaký anály, jako kdo tady hrál třeba? Jo, my máme nahoře hodně obsáhlý archiv právě díky Robertovi Radostovi, který to tady dřív provozoval a jsou to fakt jako velký krabice, kde jsou všechny možní letáky, jak konkrétních jednotlivých koncertů, tak týdenních i měsíčních programů a i vlastně jako všechny spolky, které tady fungovaly kdysi a vlastně ten prostor kulturně žije už 150 let a ten archiv hodně sahá jako takhle hluboko. To je super. Nabízí se otázka, kterou jsme teda už položili na začátku, ale pokud mi ten ponton přivezem. Pokud mi ten ponton přivezem. A my vám a ten, ten ponton <laughs> přivezeme. <laughs> <laughs> tak co s tím uděláme? Tak to je snad jasný, ne? Tak jako, to je otázka, co s ním uděláme. Ne, já nevím, to je, to je, tak jako strašně hypotetický a tenkej let. Takhle, já, když jsem viděl, jako, že loňská sezóna je v háji, tak jsem vlastně jako naskočil do jiný party, prostě, která s nějakým entuziasmem prostě a s vírou v to, že, že, se to jako obzvlášť jako po létě, který vlastně vypadalo takový, jako, že se skoro nic moc neděje špatného, tak jsem vlastně začal bukovat jako podzimní sezónu jinam a to šlo všechno jako do a nic z toho se nerealizovalo a byla to vlastně jako marná práce a mám obavy, že prostě spousta lidí už je tak jako uvláčených tou situací, která jako panuje, nebo spíš ne situací, ale, ale tou prognózou, která je strašně jako amorfní a tak různě se jako přelejvá jako podivná tekutina prostě a jednou to vypadá jako, že, že všechno bude jako fajn a po druhé to vypadá, že všechno je vlastně špatně, tak je těžké jako cokoliv dělat. Na druhou stranu, jako jsem si řekl, že už na to jako kašlo a že prostě jako podzim začnu bukovat a pokud jako začne něco dít v létě a byl by tady samozřejmě prostor a byla tady nějaká jako vůle a chuť s náma něco dělat, tak já takhle jako vysypu z rukávu hned prostě třeba deset men tady, který by navíc ještě jako nenarušovali prostě to, tu dohodu, která tady panuje směrem k divadlu Kampa a vůbec k, jako k celé situaci, aby prostě nedocházelo hned z kraje prostě nějakého rozvolnění, co se tohle týče, k nějakým nepříjemnostem. Takže pokud samozřejmě to tady jako můj drahý kolega jako nějakým způsobem posvětí, prostě tak jako my bychom byli samozřejmě rádi a myslím, že bychom měli i dost vnitřní síly na to, jako po těch dvou letech jako, nebo roce a něco jako nic nedělání, prostě začít něco jako smysluplného dělat. Tak dramaturg už vám to slíbil. <laughs> to je základ. A, to je základ, samozřejmě. Já taky Ale... poslouchám svého dramaturga. Ale <laughs> dramaturg, rozumíš, tam někdy důležitější režizera. Uh, jasně, já už jsem to tady říkal, chci to zpátky a hned. Uh, ano, určitě, pokud Karel bude jako ochlutný, a evidentně to vypadá, že stejně jako my je spíš na to trošku nadržený. <laughs> um, jako, já, bych... no, ještě, já ti nezapomeň řeč, já ještě do toho jako vstoupím. v případě jednou... mého věku dost složitý já nezapomenu, že to je složitý, ale tak já ti to připomenu ještě. Ale e, chtěl jsem říct ještě jednu důležitou věc, a to je, že já jsem fakt jako vlastně dělal koncerty všude možně a teď nechci, aby to znělo jako nějaká, nějaká, jako laciná úlitba vzhledem k tomu, že jsme tady. Ale vlastně tohle spojení headliner, ty lidi, kteří na tom participovali, to místo samo o sobě, ten jako brutálně prostě jako nevokoukatelný výhled, který tam odsat je a ty teplý noci, Jakože vím, že, že jako jsme v průběhu vlastně těch pěti let jako zvažovali párkrát to celé přestěhovat někam jinam, z, jako ne z důvodu nějakých antipatí, ale třeba z praktických důvodů. A vlastně, anebo z důvodu jako nějakých nabídek, které jako přišly. A vlastně jsme to vždycky zhodnotili tak, že, že, tohle jako nemůže nic přebít. Takže pokud ta šance jako bude být jenom jako nepatrná, tak prostě z mý strany je to vždycky jako jasná volba jako a hrozně rád bych se tam vrátil. Tak a teď Dramaturg vám to slíbil po druhé, takže zájem je evidentně veliký. Já chci říct, že určitě, samozřejmě, jako s náma, jako s headlinerem, se mnou a teda evidentně i, i, i s Karlem, prostě s náma jako můžete počítat. Nejenom, že za ty dva roky Karel šáhne do svého levého rukávu a vysype jako prostě těch jakoby 20 zajímavých kapel z různých žánrů, Teď je tady ještě jako je, je, jedna věc, kterou my vlastně nějakým způsobem už delší dobu vo, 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 vometáme jako v headlineru a to je se rubrika, která se jmenuje Feedback. My jsme jako udělali takovou věc, co už tady dlouho nikdo nedělal. Dřív se o tom, myslím, staral Petr Korál v rock popu. Že prostě říkáme, pošlete nám cokoliv, dostanete od nás recenzi, no, nějaké podmínky, pošlete solidní nahrávku ze studia, nikoliv ze zkušebny a tak dále. A mě vždycky jako, jako za spoustu věcí, které já v tom projektu vymyslím, tak jsem vždycky všichni ty lidi smějí A upozorňovali, budeš se brodit v brutálním bahně a jako dostaneš kýbl jako neuvěřitelného šitu. A ono se to jako neděje. Jako některé ty věci jsou trochu jako, jako, že třeba jednoduchý. Ale vypadá z toho strašná spousta různožánrových, jako fakt dobrých jako kapel, který třeba normálně běžně ve svém kraji je lidi znají a koncertují, ale za hranicema jako, jako toho okresu nebo kraje, už o nich jako nevíš. A, a dneska já, už jak, můžeš a, i za okres. A dneska už navíc už můžeš i za okres. A podle mě ještě jako další krásný potenciál, jako nejenom jako standardní headliner Pontony, kam Karel zve dramaturgicky to, co o čem ví, je dobrý, je potenciál prostě ještě jako je kde brát tady z tohohle, protože to, všechny ty kapely zaprvé, i když od nás dostali třeba jako na holou v některých věcech, tak všechny ty kapely... To jako vzali a není v tom žádná řevnivost. A spousta těch kapel fakt stojí za toto. To, to, co od nás dostalo v té rubrice Razítko doporučujeme, je kteroukoliv z těch kapel, bych úplně, úplně v klidu bych sem pozval. Jako a, takže já, já si myslím, že zaprvé bude hlad po hraní, to je jedna věc. Druhá věc, Karel stejně rok a půl, i když se to nekoná, tak tu dramaturgicky vymýšlí. Podle mě on má na každý rok připravených 10 pontonů, i když se to neděje. Jo? Cvičně. cvičně jenom, aby prostě to. A ještě máme další teď jako krásnou, tu rubriku provozujeme už díle jak rok. Já jsem taky koukal, kolik už jsme tím prohnali kapel. A, a opravdu Teď jsem zrovna objevil jako nový Benjamin Ivana Mládka, jako úplně jako, to, jako, to geniální. Akorát ta kapela má nesmyslný název, to show show nebo nějak takhle, ale Jejich, jejich, jej, jej, jejich píseň Jedenor v Ponorce, touží po norce, je dobrý. Jako, jo, A to, co jsou, tady asi hráli u vás, myslím, Pravdě že prvně, a, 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 a to, ale takový, to, to, je jako příklad, že si zrovna vzpomínám, že to bylo jako v minulém vydání, ale jako je spousta různých báječných jako kapel, jako, ať jsou to jako kytarovky, mladí kluci, popina, nebo nějaká elektronika, tak jako je čerpat jako i kde, i kde z tohohle, což znamená, a já nechci predikovat nic dopředu, protože jsem říkal, že koukám opravdu, co se bude dít příští týden, ale pokud nastane situace, že vy přivážete ten ponton k tomu ostrovu, tak ta situace asi nastane s tím, že budete vědět, že se něco konat může, protože jinak by to nedávalo smysl. A pokud ty podmínky budou říkat, že tu věc můžeme dělat, tak si myslím, že se tady na závěr tohohle povídání asi shodneme všichni čtyři, že takovou věc zcela jistě. Headline s malostranskou veserou a my čtyři, jak tady sedíme, Danis Stejskal, Karel Boreánek, Martin Vorehnal a David Pešek i Dvořák, i Dvořák. A já si nemohl vzpomenout, providno, i ty, i ty, i ty, ty, i ty tady všude, tady tady všude, všude seděl. seděl. Tak si myslím, že se shodneme na tom, že to prostě uděláme. To je jako hezká hez tečka a já ti rozbiju ještě. ten taková vlastně, že se objevilo vlastně v poslední době, a nevím, jestli to je jako, že jenom se tomu jako věnuju, víc spousta vlastně jako intimních e, písničkářů, který jsou dobrý, jako věci, které oscilují až k nějakému jako skoro k, k nějaký jako v vozovkách tramský písni, vis kapela Dingo třeba. Hmm. A Amelie Siba, jako spousta z nich jako dostala nějaký jako ocenění za a Já kapelu. A tak, jako, takže vlastně z toho by se dalo úplně krásně jako poskládat celý program a nikoho by to nerušilo ve své podstatě. A je ještě jako zvláštní, tak takový jako pro mě jako novej fenomén v tom, že si jako říkám, a tohle by se hodilo na pondu. <laughs> oh, Víte, jo, nejde, já, pozor, to je ale prostě, to, je to, jako, to je úplně stejně, já, já, op, já jsem správcem toho feedbacku v jako Dlineru, protože když jsem si to vymyslel, tak jsem ten kýbl na nikoho hodit nechtěl, pak se ukázalo, že to je vlastně docela dobrý. A já přesně s tím, když jako probíráš ty kapely a teď jako rozhazuješ těm jednotlivým redaktorům, aby o to něco napsalo, tak jako já se opravdu při tom přisněhnu při každém tom vydání a říkám, a tohle s tou kapelou, co byla v září, a s tou, co budu dávat na příští měsíc, to by bylo pěkný večer. Tak to můžete jako vylepšit no. ještě tu rubriku a dávat prostě takový razítko, jako když temple, který bude jako ponton friendly. prostě jako certifikát, že tahle kapela prostě. Jo, já to mám tak. vlastně jako podobně. Já když se touhle tou rubrikou jako pročítám a proposlouchávám, tak mám tu svoji tabulku, kde mám jako ponton a část těchto těch kapel si tam. Pon, píšu. Ponton friendly zní dobře, Kaple, to, je, to, to je krásný. Tak jo, chlapi, my vám moc krát děkujeme, doufáme, že ten ponton zakotvíme a že tohle to sklapne. Díky za příjemné povídání, za hezké vzpomínky a za to, že to s náma takhle táhnete už sedmý rok bez dvou, i když jsme jako dva roky v podstatě nic neudělali. Tak jsme rádi, že jste přišli, že jste přijali pozvání. A je, ještě těch mejdanů, ještě jako co bylo potom. A kolik bych ještě mohl být? Tak si to řekneme, až to vyprve, jo? Já, já, já teda jenom bych chtěl říct, že to není pravda, že spolu neděláme nic dva roky. To není pravda, neděláme spolu nic rok. A kousek, jasně. Jo, rok a, kou, a malý kousek. Jo, já jsem si to vlastně tady nakonec napsal, když jsem se vás ještě jako chtěl zeptat, že jestli oslavíme dodatečně ty dvoje narozeniny, které se dluží. Počítá se ne, s tím. A, a, tak podobně, ale nebudeme predikovat, jak se řeklo, a uvidíme, jak, jak to bude, ale na podzim už se určitě uvidíme. Díky moc děkujeme za pozvání. příjemný večer. Měj moc děkujeme, že jste přišli. Díky moc, poslouchali jste podcast Malostranské besedění s Daným Stejskalem a s Karlem Buriankem. Můžete nás poslouchat na YouTube, na facebookovém kanálu malostranské besedy, na Spotify a na Soundcloudu. Díky moc a uvidíme se, uslyšíme se hlavně zase příští pátek.